Jmenuje King prostě, no. Já jsem to vždycky řešil tím, že jsem se vybrečel nejdřív. Jsem do toho dával tak strašně moc, že jsem se normálně poblil na stage. Jsem si toho moc nevšiml. Sofian, me DJ, me DJ. Me DJ, me DJ. Myšmáš, meži, mešmeš. To medvěd. Mendelejev, taky někdo řekl. Samý různý hadry, abych mohl na základní škole frajeřit. Místo těch hadrů jsem si přál kytaru nakonec. Nevadí ti, že teďka tě jako lidi poznávají. Moment, kdy fakt jako jedeš metrem a vidíš skupinku osmiholek. Buď to já saj. Což samozřejmě ti jako pohladí jako. Chci o tom mluvit, jak kdyby byl Justin Bieber, ale prostě cítím to tak teď. Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Stage Dive od Ticketmaster, který moderuju já, Martin a Nela. Dneska tady s náma sedí rising star české hudební scény, Sofian Mečmeč. Ahoj, Sofiane. Zdravím, ahoj. Ty máš na kontě kromě vlastních alb taky single třeba s Evou Farnou, s Mirejem Navrátilem nebo taky s Benem Kristoval. Váš single Slzy slyšelo na Spotify už, nebo na Spotify má už 8,5 milionu poslechů. Mhm. Jaký to je pocit, když tě poslouchá tolik lidí? Brutální. Přijde mi, že jsem se na to ještě tak jako nějak nezvyk a ani se na to nikdy nezvyknu. A že to ještě tak furt jako hezky všechno roste a vždycky vzpomínáme na to s kamarádama, když to bylo ještě úplně na začátku a tyhle ty čísla byly jenom fakt náš jako sen a teď vlastně na to furt koukám a říkám si, je tohle vůbec jako reálný? Jako to ono to je vlastně jako hrozně hezký, když se na to člověk snaží nezvyknout a že to nebere jako samozřejmost a právě jakoby může si tím dál víc a víc vážit těch fanoušků. Určitě no, stupro. Kdy se to stalo, že ses dostal tak jako do povědomí Čechů? No já si myslím, že tak nějak ty slzy to odpály, no, si myslím. A ta je z loňska, že jo? Ta je z loňska, yes. To bude rok. Promiň, já skáču do řeči, já se musím zpomalit, já jsem úplně natěšený na ten rozhovor. Co to já taky. Hele, ty máš za sebou několik kolaborací, jaký to je spolupracovat s různýma interpretama, vlastně i napříč různýma žánrama, jakoby je to pro tebe nějak složitý, nebo ty to nacítíš, tu atmosféru? Já to úplně miluju právě, jakože ty lidi z různých žánrů, celkově mě to hrozně obohacuje, já jsem prostě člověk, který nedělá jenom jeden prostě styl a miluju zpívat do všech různých beatů, do všech různých podkladů, ať už jsou to rapový beaty, ať už popový, ať už drum and bassový, cokoliv. Jsem takový hroze rozlítaný, takže hlavně jakýkoliv ten člověk, s kterým dělám ty tracky, tak tě může obohatit jako nějakým jiným způsobem. Je to skvělý, miluju to. A jak to probíhá, když chystáš tu kolaboraci, zavláš prostě Mirejovi a řekneš, že s ním chceš natočit song, nebo to funguje jinak? No, jako taky, to tak samozřejmě může být, když se s tím člověkem jako znáte, ale nevím, tak napíše se třeba na Instagram, nebo někde, když se potkáte třeba na koncertech, tak hele, tak kam mohli bychom udělat nějaký track, tak vždycky tak jako random. No to je asi nejlepší, ne? Takhle jako by přes kámoše, když se někde potkáte, zakecáte se a on řekne, že zrovna teď by klidně pro tebe měl part nějakého songu. Jak to vzniká? Jakože ty dostaneš prostor na nějaký části písničky, kde víš, jaký tam je beat, jak to zní a znáš i ten jeho part a vlastně jakoby povídáte si třeba o tom tématu, o čem ten single bude, určitě. Nebo jak jakoby komplexně takhle vzniká taková věc? Jako taky, anebo jsme prostě samozřejmě spolu ve studiu, kdy to vzniká prostě úplně od nuly, což je podle mě si myslím nejlepší, když jsem s tím člověkem ve studijku, i s tím, co dělá, jako s nějakým producentem, co dělá beat a děláme to spolu prostě od úplný nuly, můžeme si každý říkat, co tam feelujeme, jakýkoliv části mojí sloku, jeho sloku a buildujeme to a vytváříme ten song tak nějak od nuly spolu, to je si myslím nejlepší, ale samozřejmě kolikrát se můžeš flákat jen tak na Instagramu, může ti přijít zpráva od Miraje Plásu nebo od Steina třeba, hele čau, frajere, mám tady pro tebe tenhle ten song, chtěl bych tě tam, buď to tě to baví nebo ne, je to různorodý, no. Když o tom takhle mluvíš, vzpomínáš si na to, kdy ti poprvé přišla nějaká takováhle zpráva na Instagramu? Jako, jsi jako řekl, wow. Jako jak se přesně, jak se cítil, jaký to bylo čistit tu zprávu a říkala si úplně, ježišmarja. Ty jo, já nevím, tak jako myslím, že jeden z prvních takových lidí byl podle mě Hanks, Atmo Music. To byl jako úplně jeden z prvních. Myslím, že i Myšík a Adam. A to bylo fakt úplně na úplně mém jako začátku, kdy jsem prostě jako s tím vším začínal. A to bylo kdy? To bylo v roce 2019? Jo, bylo, myslím, že jo? Myslím, že jo. Teď nevím přesně. Takže takhle 5 let zpátky prostě byly ty začátky. Jo, přesně tak. To musí být taky super, ne? Když se takhle rozjíždí takováhle věc velká a pak do toho práskne ten covid. Jo, to je výborný, no. Měl jsi z toho stres nějaký, nebo jakoby cítil ses, že... Strašně, zrovna jsem si přesně říkal, tyhle, teď se toho rozjíždí úplně libově, teď je to nejlepší a pak to přesně dopadlo tak, jak to dopadlo, ale snažil jsem se z toho neposrat a díky tomu právě vzniklo moje
první album. Jaký bylo ho psát právě v průběhu té karantény? Co se ti honilo hlavou? Nebo no samozřejmě jako strašný myšlenky, temný a smutný. Celý to album je jako 19 právě, moje první debutový album. Celý to album je jakoby brutální depka, prostě od začátku do konce. A i to tak jako mega sedělo do té doby. A čím to bylo ovlivněné, jakoby hlavně tím covidem, nebo prožíval ještě něco kromě toho? A tím vším, já jsem vždycky jako byl spíš takovej na ty smutné tracky a takový smutný týpek prostě. A chtěl jsem to nějak tak vždycky všechno jako vypsat ze sebe, jakýkoliv věci, co mě trápily. Určitě mi to bylo mnohem blíž, než psát nějaký jako veselý písničky nebo něco, když vím, že jsem veselý nebyl. Chtěl jsem prostě ze sebe dostat nějaký věci, co jsem cítil už dlouho, co jsem měl na srdci. No a právě album 19 mi v tom mega pomohlo, že jsem se z těch věcí tak nějak na dobro snad vypsal. No, na dobro ne, si myslím. Mě by strašně zajímalo, že my jakožto posluchači, tak si vytváříme nějaký vztah k singlu. Jo, a když ho slyšíš, tak si vzpomeneš na vůni, kde jsi ho poslouchal, toho prostředí, na ty pocity, na ty emoce. A ty když si takhle vypisuješ jakoby z něčeho, co se ti děje aktuálně v tom životě, a pak když na ten koncert a nebo kdekoliv nahráváš ten track, jakoby nezasáhne tě to znova. Není to takový v uvozovkách nadneseně řečeno takový sebemrskačství? Jo, jako určitě. Určitě no. Pro. Co je pro tebe tvůj nejsilnější single? Dá se to takhle říct, nebo? To je taky hard, no, jako je toho samozřejmě dost, tak všechny ty věci miluju, všechny mají prostě různé emoce v sobě a vzbuzuje to ve mně různé pocity, jakýkoliv ten track, ale jako vždycky se o tom bavíme s mýma kamarádama, shoutout Butterfly Kids, se kterýma děláme veškerý jako vizuální věci, jako klipy, covery a všechno i s Regím, shoutout Regie, můj producent, skvělý rapper a skvělý textář. A celkově zmím shoutout můj celý tým. Zmím celý, musím samozřejmě všechny pozdravit. A vždycky se o tom tak jako bavíme, že ty Sozy jsou podle mě takovej track, který jako to všechno jako odstartoval a jako přijde mi, že od té doby, co fakt vyšly ty Slzy, tak je to šílenější a šílenější všechno a zároveň i je úplně skvělý, že je to jako asi můžu říct můj největší jako song, který mám a furt ho miluju úplně jako. Vy jste ale s Benem tuhle písničku nahrávat neměli, že jo? A můžeš říct tu story zatím, jak to tam bylo? Vlastně, to, my jsme původně měli dělat úplně jinou věc, což je taky super, takovou 80s vibe takovej. Ben za náma přijel do studia, naháněli jsme ho samozřejmě jako mega, protože Ben ten toho má prostě raketu. Tak nakonec za náma dojel do toho studia a si říkám, už radím, ty bičo, yes. Nice, tak on dorazil, on fakt přijel, to je super. Takový to jako poprvé vidíš a říkáš si, tak ono to je fakt real, a teď se to stane. Přesně, já říkal jsem si, no tak jsme vydali TV show jako první věc, tak teď asi po několika letech prostě dáme jako comeback spolu a tak jsem se na to těšil. No a teď jsme jakoby, měli jsme rozdělaný zrovna ty Sozy, který jsme rozdělali den předtím a měli jsme mu pouštět ten jiný beat, který jsem mu předtím posílal, že uděláme a on, že to jako uděláme, stop pro tohle, tak přijel a říkal, tak mi to puste. A byl nějaký takovej, nevím, co mu bylo, takový přísnej byl na nás úplně, říkám, no, tak jsme mu řekl, hele, my bychom ti chtěli pustit jako jinou věc, co nás napadla jako dva dny dozadu, jako že bys to mohl dát a on říká, ty vole, jako... A děláte si srandu jako ze mě, víš co, jako, že máme dělat úplně jinou věc, víš co tady vůbec jako chcete pouštět, něco jiného, říkám. Prostě profesionální přístup, no, že jo, no jasně. Říkám, to je průšel. To jsem byl posraný. Totálně ta radost popadla veškerá. Já, s Regím úplně koukám na sebe. Tak to pustili, kámo. Jsme pustili Slzy a on hned během prvních 10 vteřin vytáhl telefon, začal zpívat, začal si psát. Hezky. Hustý. Takže to byl hit od začátku. Takže prostě. Od začátku to, ačkoliv podle mě ze začátku nechtěl, si myslím, ale už od začátku to feeloval, jako si myslím. No. A ten track, co měl teda vzniknout místo toho, nebo co měl vzniknout na začátku, tak ten vyjde, nevyjde, uslyšíme ho někdy. Je sranda, že včera jsem zrovna se byl stříhat a moje skvělá kadeřnice Míša Sýkorová, mi to podle mě to... Teď jsem to zrovna chtěl říct, ale už by to bylo fakt jako moc brutálně, ale samozřejmě shoutout Míši. No a moje skvělá kadeřnice, my jsme nějak stříhali vlásky, povídali jsme si u toho a ona mi říká, ty vole, teď jsem zrovna poslouchala nějaký ten song, který jsem měl vydat s tím Benem původně. A říkám, okej, tak mi ho pust, tak mi stříhala vlasy, u toho jsem ho poslouchal. Byl jsem z toho úplně v hajzlu, říkám, to musíme jako vydat, víš, to je super. Takže se na něj můžeme těšit asi. Jo, asi někdy jo. Jako, že to... Uslyšíme ho live třeba ve Fóru na tvém koncertě? To si nejsem jistý.
Takže podle mě do té doby vyjde ještě hrozně jako věcí a nevím, jestli tohle bude jedna z nich, ale jestli jo, tak určitě si myslím. Hele, když se bavíme o tom Benovi, byl to tvůj vzor jako od začátku, ty jsi s ním taky naspíval svůj první track, jak jsi už zmiňoval, v soutěži, ve který jsi tenkrát byl a která tě teda nejspíš asi jakoby dostala i na tu hudební kariéru, tak jaký k němu máš jakoby vztah ten hudební? No jako Ben King prostě no. Ben je Uncle Ben prostě, no. to je jako frajer, to je jako velký vzor, no. Jako už ze začátku byl takový, že jsem k němu samozřejmě vzhlížel a on je samozřejmě hustej, on se vše uměl, všechno umí, že jo, prostě. A jsem hrozně rád, že teďkon už je to i v takové pozici, že předtím přesně jsem s ním dělal, že jsem se k němu dostal přes tu soutěž a vydali jsme spolu TV shows, bylo to jako krásný tohle, ale bylo to furt takový, že teďkon už fakt feelu, že ty slzy a ještě předtím a teď celou dobu, takže už fakt je to jako na té kamarádské bázi, že se fakt máme rádi a hlavně on se tím všim prostě prošel, se všim vždycky poradí, když se ho na něco zeptám a je to takovej guru, jakože no, že když bych byl z něčeho v pytli, z nějaký situace, co by se stala nebo cokoliv, tak bych se mu jako ozval a ozvu se mu a kámo, co mám dělat, poraď mi, víš co. A on vždycky hrozně má furt jako chladnou hlavu a přijde mi, že on není nikdy ve stresu, což je úplně jako inspirace největší, protože to bych taky chtěl. Když si povídáme takhle o takovýchhle strejčcích, okay. Pojďme říct jednoho jakoby strejčka zdaleka. Ty jsi byl kdysi dávno, jsme se dočetli samozřejmě nebo doslechli v jednom rozhovoru, že jsi byl na koncertu Justina Biebera, který tě brutálně ovlivnil. Strejček, no. Trošku říkám, strejček z druhého kolena. Jo, no. Jo, přesně. co tě na tom koncertu toho Justina ovlivnilo a jaký to bylo? Ono to, pokud se nepletu, tak to bylo ještě před začátkem té kariéry, ne? Nebo před tím odpálením. No já jsem do té doby vždycky věděl, že chci jako zpívat. Vždycky to byl můj jako velký sen. Ale nějak jsem nic jsem pro to nedělal. Hrál jsem teda jako na housle, na který jsem hrál asi od 6 let. A takže jsem nějak tu hudbu furt jako strašně vnímal a hroze jsem jí měl rád. A koukal jsem na veškerý různý videa, jako živáky, prostě live performance z různých kapel, prostě a tak. A byl jsem z toho úplně hajzl, říkám si, sakra, to bych taky chtěl. Jenže nic jsem pro to nedělal, prostě jsem si fidlal na ty housličky a nějak jsem to jako neřešil. No a když jsem byl na tom Bieberovi, tak to šlo úplně všechno. Jako přišlo mi, že jak kdyby můj život začal dávat v ten moment smysl, že jsem si prostě řekl úplně jak kdyby za celou tu dobu nic a teď najednou jsem stál v té autoareně na tom Bieberovi a řekl jsem si, kámo, tohle je to, co chceš dělat, prostě, co musíš dělat. Tak no. A dá se teda říct, že jsi to od toho momentu začal nějak pušovat. Mega. Pojď schválně, protože takovýchhle lidí, kteří jako sněj o něčem, je spoustu a přesně spoustu z nich si ani nefidlá třeba na housličky. Okay. Tak pojď říct, jak jsi to pušoval teda, co byly ty změny, které nastaly? No tak třeba jedna z prvních změn byla, že jsem si samozřejmě přál k Vánocům nějaký jako samý různý hadry, abych mohl na základní škole frajeřit, že přijdu s novým dripem a takhle, z HMK. No a ale samozřejmě místo těch hadrů jsem si přál kytaru nakonec, měl jsem fakt raketu jako věcí, co jsem chtěl, tak jsem to všechno vynuloval a říkal, maminko, já bych chtěl kytaru a ona, jsi si jistý, jo. Takže jsi tak těšil na ty boty a tak jsem se těšil jako na tohleto. Říkám, já chci kytaru prostě. Jako já. To je podle mě takový nějaký začátek, jak bych jako začal. No. A s tím vlastně, že jsem dostal tu kytaru, tak jsem se začal učit vlastně i s tím hrát a k tomu i jako zpívat. No, začal jsem... A učil jsi sám pro mě zpívat, nebo jsi chodil na nějaký... Učil jsem se sám i na tu kytaru, že jsem si vždycky otevřel YouTube tutoriály, tak jsem si otočil telefon, jako aby to bylo jako, že o 180. Takže jsem si tam podle toho pokládal, vždycky jsem si to stopnul, pokládal jsem si tam podle toho ty prsty. Hezky. Hustý. Takhle nějak postupně jsem se učil. No a začal jsem nějak nahrávat potom různý videa, jak zpívám na sobě na Instagram, kde jsem měl v tu dobu snad třeba 500 followerů, prostě nebo něco takového. Teď samozřejmě pro mě to byl velký boom, jsem přišel na tu základku, že jo, teď ty kámoši, že úplně. Ty klepou na rameno, že kámo, ty jsi drsnej, ty vole. No a jaký jsi byl dítě? Jako byl jsi oblíbený na škole, nebo prostě do téhle doby jsi byl takový jako normální, jako že tě brali prostě jako spolužáka a pak jsi byl najednou jako hustej prostě. No právě, že jako, myslím si, že jsem byl jako tak jako normální, že jsem nebyl nějak jako, podle mě učitelek jsem podle mě byl
takový zároveň oblíbený, protože jsem byl jako hodnej, ale zároveň parchant prostě, protože jsem samozřejmě neposlouchal, dělal jsem furt bordel a neučil jsem se takovýhle věci, ale furt mě podle mě měli nějak rádi, to samý i ty jako žáci, podle mě, že já jsem vždycky miloval být středem pozornosti, furt jsem se snažil jako, ať se všichni smějou tomu, co dělám, prostě abych jako, vždycky jsem hrozně rád povídal o věcech, dělal pitomosti prostě o hodinách. Už bavič prostě. No, něco takového. No a pak právě, že jsem to s tím zpíváním, tak jsem to jakoby vydal, teď všichni, že hustý, lenže potom se to najednou otočilo, ty lidi to začalo srát, jakoby. Jo, a začal jsem dostávat bídu. Začal jsem dostávat hejt, no. Klasika. Začal jsem dostávat hejt od lidí ze školy mý, jakoby si myslím, že od, jako pár lidí si pamatuju, co určitě něco říkali, ale potom i z různých těch jiných jako škol na Jižňáku, že jo, prostě odkud jsem. Jo, no jo, vlastně ty jsi z tohle z toho ostrýho geta. Přesně, takže se ke mně pak doslýchali různě a na Twitteru jsem se dokonce i, to ještě jsem měl Twitter, to bylo jako, a tady já mluvím, kdyby bylo 40, to ještě jsem měl Twitter. To byly časy, ale párka, to voda ještě tekla nahoru. Jo, no, přesně, párkrát jako jsem si stáhl Twitter a najednou tam swipeu, nějak si jdu čtu věci a najednou vidím úplně. Nikam nepřidávej tyhle ty sračky, víš co, stejně to nikoho nezajímá, jak zpíváš a takové věci. A věděl jsem, že to je o mě, prostě, že se to ke mně jako dostávalo. Říkám si, tyhle, teď co, a byl jsem z toho strašně smutný, jako, hrozně úplně. A to byla ještě základka nebo už po? To bylo základko furt, no. To je docela ostrý, ne, pro jakoby základkový dítě, jakoby dostává takovýhle internetový kotel, na který není zvyklý. Právě, a jako to ještě díky bohu, že to bylo jenom jako tohle, a to já tady nemluvím, já nechci, ať to vyzní, že to bylo něco jako šíleně obřího, jako furt se tady bavíme v rámci Jednotek. No jasně, ale tak posloucháš to každý den, že jo, nebo prostě každý týden, takže je to takový, že tě to jako demotivuje. Tak jako, co dělat týhle situaci, když prostě člověk si chce za něčím jít, je mladý a jakoby baví ho to a vidí se někde a prostě dostává jako hejt od svých spolužáků, že prostě tako nemáš dělat vlastně. Já myslím, že se s tím potýká jako hrozně moc lidí v dnešní době sociálních sítí, kde prostě mladý člověk chce být vidět. Ať už teda v hudební scéně, nebo to je jedno. Já jsem to vždycky řešil tím, že jsem se vybrečel nejdřív, to mi pomohlo. Se nechcete smát, že to já se směl otevřeně, tak pohodě. To musí být. Ježišmarja, teď jakoby. Že jsem se vybrečel, pak jsem šel za mámou a pak vlastně tím, jak ze mě nějak opadly různý emoce, jsem si řekl, hele, prostě na to seru, jako teď je to věc, co chci dělat. A i teďko, vždycky, když jsem z něčeho, že samozřejmě se to jako táhne furt a když prostě si člověk na internetu něco přečte nepříjemného, což samozřejmě čtu furt, prostě je furt, se to, no. Furt to je, jako, že ty lidi bodají rádi. Ten internet je jakoby nekonečná studnice. Jako. Já myslím, ty lidi že to bude jako rádi, horší, jako čím slavnější budeš, určitě, tak tím to bylo, prostě bude víc, takže se s tím člověk musí naučit. Teďkonce mě to taky položilo, no. Když jsme vydali druhý album Projekt 23, tak s tím přišla druhá taková menší vlna, to mě jako úplně, ale zase o to víc, potom cítím, že jsem silnější a že si tím člověk musí projít, no. Teď se tomu Teď co si budeme povídat, ono většina lidí, kteří se nějak jakoby proslavili teď v té poslední dekádě, kdy jako už jsou sociální sítě, tak prostě si tímhle s tím nějakým, ať už větším nebo menším hejtem prošli a v podstatě jakoby si všema, co jsem si povídal, tak všichni řekli, že nejdřív tě to bere, jasně. Ale pak jako si na to zvykneš a my jsme si vždycky povídali o tom, že je hrozně zajímavý, jestli ty si někdy napsal takovýhle nějaký komentář špatný. A pak jakoby si uvědomíš, jaký lidi píšou ty komentáře. Jo, že? Přesně. No, jasně. Že to je o něčem jiném. Nebo taky, jestli něco dokázali ty lidi, že jo? Mm. No, ale tak jako to obecně to je prostě zanedbatelný. Ale když jsme u toho, jak je to zanedbatelný, abych se chtěl ještě vrátit k té O2 aréně. Ty, když tam viděl toho Justina mezi těma tisíce lidma, tisícovkama lidí, tak, tak ty vlastně si na těch prknech stál taky. A tleskali ty lidi v jeden moment tobě. Což se dá považovat za takovou jakoby úsečku nějakého progresu od toho momentu na tom koncertu až po to, když jsi tam stál z té druhé strany. Jaký to bylo? To muselo být jako... No, nejvíc úplně, jakože... No potom si člověk řekne, že všechno to brečení za to stálo, ne? To ne, a hlavně mě teďkon zrovna jsme se potom taky bavili, že mě ten den úplně chybí, protože v autuárně jsem hrál dvakrát a hrál jsem tam před Miraj minulý rok a teď před Benem. A teď jsme se zrovna viděli s Benovým týmem a ještě s Butterfly Kids jsme něco tvořili spolu a právě, že jsem si úplně říkal, že mě úplně hrozně se stejská po tom dni, po tom outučku s Benem, že to bylo tak top, to bylo prostě takový brutální jako vibe prostě jako a úplně taková atmosféra šílená a nemyslím jako jenom ten koncert, ale ten celý den prostě, jak se připravuješ, teď
si bereš kytaru, věci, tohle. Člověk si to pamatuje od toho probuzení a od vycházení ze dveří. Sedneš se do tága, víš co, a máš úplně chuť týpku, a víš, co tě čeká večer. Ale nevíš co, týpku, jako já jdu hrát, kurva, dneska. To je skvělý úplně, to je úžasný. To třeba nějaká jako nervozita nebo tak, jakože hraješ jako před 20,000 lidma, že jo, je to prostě něco, co jsi nezažil. Cítil jste ten den? Já vůbec nechápu, co to mělo být. Jakože já většinou to je takový, že samozřejmě jsem nervózní, ale jako spíš je to takový to, že už tam chci hrozně na to pódium vyběhnout, protože v ten moment, když člověk tam vyběhne nahoru, tak to z tebe opadne, že jo, prostě v ten moment, jakoby, úplně, tak kdyby si... To se třeba neumím představit, jako, že bych byla úplně tam milionkrát hůř, no, ale... A nechápu, právě když... to outučko bylo, já jsem vůbec nebyl ve stresu, jakože samozřejmě, no, co to melu, jakože první hodinu, dvě, tři, samozřejmě furt na záchod jsem chodil, že jo, tohle, to se úplně klepu, říkám, ty hustý jest, ale už jsem se na to těšil, spíš jsem se víc těšil, ale potom se schylovalo víc a víc, no a pak jsme jakoby tam šli, no a bylo třeba 5 minut, 10 minut před tím, než jsme tam jako vyběhli s kapelou mojí milovanou. Shoutout. Nice. No a... Doufám, že uděláš nějaký single shoutout. Jo, měl bych. Jako taky bych to tak viděla. Měl, ale no, fakt by byl dobrý, víš co, vem si, že by si postavil no. single na tom, že by si jakoby děkoval těm všem lidem. Ale to by byla jako prdel náhodou. Právě, že jo. No, já myslím, že jste teďka zrodil nápad. Jako my teď tvoříme hodně věcí, jako hodně písniček a snažím se vždycky tvořit všechno také tou přirozenou cestou, že to tak zapadá, takže... Kdyby si hned začal říkat Bára Karásková, jak mi stříhá vlasy. Míša Sikorová. Ale trefil jsem dívčí jméno a zvíře, takže jako jsem blízko. Karásek je zvíře. No to je voda, ryba. Aha, tak voda. To nevím, jo. Tak nevím vůbec. Tak je to ryba. Martin je taková studna všech moudrostí, takže já se nedivím. Slyšel jsem ještě předtím, než jsme šli točit, no. Nice. Kolik váží průměrný mrak? Jako 100 slonů. A je to kumulus, který se počítá na kilometr krát kilometr krát kilometr. Máte pro letošek předsevzetí chodit víc za kulturou? Tak tady je trocha inspirace. Už 6. března vystoupí ve Fórum Karlín Zara Larsson. Svým českým fanouškům chce na koncertě osobně představit svoje nový album Venus. Březen ale bude nabitý, zavítají sem totiž ještě další dvě velká jména. Medicine Beer vystoupí v pražském Sasazu 10. března a taky Niall Horan, který do sportovní haly Fortuna dorazí 17. března. V dubnu se bude v Praze konat 5. ročník Comic-Conu. Od 5. do 7. dubna se O2 Univerzum promění v ráj fanoušků komiksů, filmů, seriálů, kostýmů a videoher. Lístky pořád v prodeji na ticketmaster.cz. V květnu nás čeká mistrovství světa v ledním hokeji, které bude probíhat v O2 aréně od 10. do 26. května. Těšit se můžete na týmy Kanady, Finska, Švýcarska, Česka, Dánska, Norska, Rakouska a taky Velký Británie. Monika Bagárová se poprvé proslavila v Superstar před 14 lety a ke svým 30. narozeninám si plánuje nadělit svůj největší dosavadní koncert v O2 aréně. Buďte u toho taky 12. září 2024. 25. až 29. září si pražskou O2 arénu podmaní kanadský cirkusový soubor Cirque du Soleil, který sem dorazí s jedním ze svých nejkouzelnějších vystoupení s názvem Corteo. Na všechny tyhle akce koupíte lístky na ticketmaster.cz. A jestli jste si nevybrali z tohohle výběru, určitě mrkněte na naše stránky, kde najdete desítky dalších akcí. Pojďme se podívat teda od Cumulusu k tomu tvému projektu 23. Ten vyšel, vlastně dejme tomu, že když pomineme tyhle ty nějaký škralubky, který se vždycky vyskytnou jako ty hejty na internetu a tak, tak jaký to je vidět nějaký projekt, který nese vyloženě tvoje jméno? Úžasný, úžasný. A tohle si nejvíc uvědomu teď, když jedeme tour právě, teď jsme jeli tour první part tour projekt 23, to jsme už ani nevím, kdy začali jet, jsem nějak 23 září, říjen, něco takového, do listopadu, končili jsme vlastně v Roxy dvakrát, dva koncerty jsme tam měli, no to byl jako první part a teď jedeme part 2 a je úplně nejlepší vidět tam prostě ty lidi, který všichni chodějí prostě v tom merči, mají prostě ty mikiny, ty trika, teď myslím tím i samozřejmě jako lidi, co přijdou na nás se podívat, teď myslím i můj tým lidí, který prostě od světa tam máme. Od světa tam máme super týpka Honzy Planer, spoustu dalších lidí. A teď jenom prostě, když tam stojíš a vidíš, jak tam všichni chodí a připravují tu show, prostě teď mají všichni ten merch, vždycky tak koukám a
cítím takovou jako lásku a takovou radost k tomu a vždycky si říkám, kurva, jsem tak strašně jako pyšnej na to všechno, na všechny ty lidi a na to, jak to jede, jak to, je to strašně krásný, bylo to. No. Hele, píšeš si songy sám, nebo ti v tom někdo pomáhá? My jsme tady měli třeba v jednom z předchozích dílů Jendu Vávru, který píše třeba pro Evu Farnou. Byl to super díl, mimochodem, můžete se podívat u nás na YouTube nebo na Spotify. Shoutout toho dílu. Shoutout nám. Ale zajímá mě, jak ty si píšeš songy, jestli na tom, ty jsi teda říkal, jako, že zrovna slzy byly spolupráce. Co zbytek? No, jako píšu si to většinou sám, anebo s Regím. Reginald, to už jsem říkal samozřejmě. A takhle, anebo samozřejmě, jako jsem vždycky otevřený, když přijedu někam na nějakou session, kde jsou další nějaký třeba borci, producenti nebo textaři, kteří nahazují nějaký nápady, tak jsem mega otevřený tomu, že si nechám třeba poradit v něčem nebo nějakou inspiraci, že to není, že bych vyloženě si vždycky řekl, hele, musím to prostě psát já sám, víš co, já jako vždycky, když prostě přijde nějaký jakýkoliv nápad, někdo, kdokoliv, cokoliv řekne, tak to do toho klidně dostanu, ale víceméně z 98% si to píšu já sám anebo s Regím. Jak dlouho trvá napsat ten jeden song? Mě zajímá právě takhle jako porovnávat, jak to ty lidi mají, protože třeba Honza Vávra právě říkal, že to je většinou jako za jeden den prostě úplně. Jo, jako sedneme si tam prostě pár hodin a je to hotovo a člověk jako ví, jestli je dobrý nebo není. Máš to stejně. Je to tak, no. Jakože jsou samozřejmě i nějaké písničky, které jsme psali třeba jako klidně měsíc, to bylo v MBR, podle mě, nevím, jestli víte, ale jedna takový letní track s letním vibem. No a to jsme napsali cca za asi nějak měsíc, že jsme tak průběžně se furt k tomu vraceli a tohle. Ale teď už prostě to vždycky tak samo přijde a vždycky, když to přijde, tak jako je to úplně nejúžasnější, že jako většinou teď se nám normálně dějou prostě takový úplně nesmysly, to nechápu, že to prostě napíšem třeba jako za 2 hodiny prostě jako za 3, že úplně furt se sypou nápady, melodie a pak to necháme být, necháme si to odležet a pak se k tomu třeba za 2 dny vrátíme a ještě se jako pobavíme, jestli je potřeba něco měnit nebo to necháme být, je to skvělý. Tak ty taky píšeš hodně songy ze své vlastní jako zkušenosti, že jo? Takže jo. Možná další důvod, proč jakoby nenechat nikoho jiného, aby to psal za tebe, když tam vlastně chceš říct ten svůj příběh. Určitě tak je. Ale samozřejmě i ze své vlastní zkušenosti, ale i třeba píšu o věcech třeba přesně, co bych třeba chtěl naopak, aby se staly. Nebo nějaký jako... Afirmuješ. Přesně. Nemusí to být přesně takhle, ale přesně. Vzpomínáš si třeba na nějaký single, nebo je nějaký single, který jakoby je tvoje takový to stabilní uklidnění, že ti dá ten pocit toho bezpečí, něco, co jakoby jsi takhle pouštěl třeba tehdy, nebo teď? Klidně teď, no, jakože to v tobě rezonuje pořád. Tak to teďka se omlouvám. To byla všeho chuť. To z hlavy nevím, no, jako já to hlavně poslouchám jako strašně moc, takže už od jakživa jsem poslouchal, takže to... A nějaký top alba třeba tvoje? Nemusí to být jenom český, jakože prostě cokoliv. A nemusíš dávat hned jakoby na sílu to nejlepší z nejlepších, aby ses nevystresoval, protože to je... Můžu si otevřít Spotify, to bude lepší. Jo, otevři se Spotify, jasně. Mrkni na to. To bude asi mnohem lepší, protože teďko z hlavy nevím, jakože úplně nějak. Ale samozřejmě právě jedno z nich, jedna z věcí, no z věcí z libových kapel, byl třeba Linkin Park, na čem jsem tak jako vyrost, to mi ukázal právě děda, to mě mega zachraňovalo s tím, že i ty tracky jsou plný. Tak ty mají hodně silný tracky, no. Takový i plný jako mega, nevím, jak to říct, jak on tam ten Chester řve v těch... Mně to prostě strašně pomáhalo to. Nevím, já jsem viděl teď přesně záznam jednoho koncertu s Jay-Zem, kdy jako to Jay-Z úplně zaskočilo, jak on na konci toho singlu řval. Tak přesně. Ale jakoby prostě hrozně dobře a strašně silně a jakoby plně na emocema, že on, když člověk řekne, že řval, tak to jakoby nepopisuje to, co on tam předělával. Přesně jako Hybrid Theory, Meteora, teď se na to koukám. No a to jsou asi jako takový, jsem si teď říkal, že bych si chtěl něco nechat vytetovat od nich, že jako tak, ale nevím dál, ještě jako pak jsou určitě další, jako nějaký třeba Trap Soul, Bryson Tiller, což jsem poslouchal na té základce. Ty máš takový jako specifický žánr, že jakoby nespíváš ani jako pop, ani rap. Jako inspirovala tě vlastně něco z tohohle, co jsi poslouchal v tom, co ty vlastně dneska sám tvoříš? Že to je takový jako specifický vlastně jako já na ty taky sám jako přemýšlím a říkám si, že jako vlastně nevím, co jako to dělám za věc, ale že to tak nějak jde přirozeně. Nenazýváš to jako nějak, jako to, ten tvůj druh? Právě to, jako já spíš si jako samozřejmě si říkám, jako, že určitě je to víc jako pop než rap.
ani bych se jako nenazval sám, že jsem rapper, to vůbec, nebo že dělám rapový tracky. To by mě půlka scény podle mě za to zabila, kdybych tohle to řekl. Ale jako, ne že snažím se, ale dělám prostě nějak tak všechno, co zrovna tak přijde, co je tak přirozený a k čemu mě to srdíčko vede nějak tak, no. Pojďme se pobavit o trošku jakoby zábavnější notě. Nice. A to o, já to nerad takhle nazývám, ale o slávě a faninkách. A fanoušcích teda obecně. Slávě. Hele, jaký je, já tomu říkám, aby to neznělo jako ta sláva, já tomu rád říkám, že seš veřejně transparentní člověk. Top. A jaký, takže ještě no, já tomu říkám veřejně transparentní. To, tak to budu říkat od teď, to je top. Máš na to právo, říkej, že ti to řek Martin. Ale pak musíš dát Martinovi shoutout, ale jo, tak to bude, to je jasný. No tak jaký to je být jakoby takhle transparentní, že najednou ty lidi tě poznávají, potkávají, baví se s tebou, fotí se s tebou, jaký brutální nápor to máš, jako stává si to jednou za čas, že se s tebou třeba někdo fotí, nebo stává se ti to často. A hlavně, jak to máš rád? No, mně přijde, že třeba tady v Praze se to neděje skoro vůbec, mi přijde, že jako, když jsem jako někde, samozřejmě jako v obchodním centru nebo nějaký frekventovaný, hodně frekventovaný místo, tak tam jako jsou většinou ty pohledy, nebo když si jednou za čas zajedu metrem, aby znělo jako, že tady, já jsem debil. Já jsem VIP a metrem nejezdím. To jsem kokot, to jsem vůbec tak nemyslel, ale jako právě i z těchto důvodů, že právě ty lidi jsou spíš takový, mi přijde tady v Praze hlavně, že se tak jako koukají, ale je to nepříjemný spíš, že to už radši ať fakt jako přijdou a řeknou, čus, třeba baví mě, co děláš, je to super, anebo třeba mu ti dá nějaký konstruktivní feedback prostě. No, nebo jasně. Třeba chci se vyfotit klidně nebo něco, ale jako moment, kdy fakt jako jedeš metrem a vidíš skupinku 8 holek, jak všechno, buď to jásaj, což samozřejmě ti jako pohladí ego. A nebo je to horší, což jako spíš tak kouká, spíš to vypadá, že tě chtějí zabít. Jakoby. To je jakoby nepříjemný z té stránky právě toho interpreta nebo toho člověka, takový, že jakoby nikdy neví, co si ten člověk myslí, dokud za něm nepřijde. Jo, pak jakoby přijde tak, a řekne, Ježišmarja, líbí, co děláš, tak jako tak člověk oddychne, ne? Přesně. Takže jako tady v Praze, ale když jedem někam, jako záleží, jako kde jsme prostě, jo. Ale když prostě jsme jeli někam Hradec Králové třeba, tam kousek od Hradce, už ani nevím teď, co to bylo za koncert, ale tak tam jsem úplně vylez a všude úplně, ježišmarja, to říkám. Tak tam je ta koncentrace lidí menší, ale já bych to přesně čekala v obráceně, že jako v té Praze prostě máš tu hlavní základnu těch lidí. Víš to sám, jako kde máš těch nejvíc fanoušků? No, nemáš to náhodou na Instagramu rozdělený, ty města. Určitě, odkaz, jo, nemáš to rozdělený. Já určitě, a i na Spotify to tak mám. Máme jednu aplikaci Spotify for Artists a tam mi to ukazuje, že přesně nějaký jsou, mi to tam píše nejvěrnější města. Ježiš, to je hezky nazvaný. Je to dobrý. No, jaký je teda nejvěrnější město tvoje? No, jako je Praha, ale jako... A ono se to prostě rozptýlí v té Praze, no. Já to nechci nějak takhle jako házet, že nejvěrnější jsou Pražáci nebo Praha, nebo tohle mi přijde, nejvěrnější jsou všichni, prostě, že všude to má jiný kouzlo a hlavně jsou to lidi, kteří prostě díky kterým tohle dělám, co dělám, takže jsem jim vděčný za to všechno. No a tak ty jsi říkal, že jsi byl jako vždycky rád centrem dění, takže nevadí ti, že teďka ti jako lidi poznávají a prostě vědí o tobě. Já třeba jako vždycky jsem si říkala, že nechci být slavná, protože mě prostě baví jít s těma odpadkama jako na ulici prostě. Je to je výborný, no. A jakoby neřeším, jak vypadám a jako jaký to je pocit, když najednou ty lidi jako vědí, jakože víš, že jako nemůžeš jen tak takhle prostě vyjít s nejbrutální kocovinou prostě ven a ježiš, já si myslím. Fuj. Skleněný oči. Já teď teda zrovna... Hamba. Teď zrovna hamby. Mám takový dobrý, skvělý období, že teď nepiju do dubna, asi od listopadu, no na Silvestr jsem se trošku pisnul, to vám nebudu lhát, ale že do dubna se snažím to držet, takže jsem si teď vlastně úplně zaspomínal, to je hrozný to je. Ne, jako mám právě, mi přijde, že od té doby, co nějak tohleto je víc a víc, tak i sám setkávám s tím, že už mám takovou jako úzkost z těch lidí trochu. Že třeba i hlavně po těch koncertech, ačkoliv tě to jako naplní jako láskou a tím vším tou energií, ale že vždycky já se tam snažím fakt na té stage nechat úplně všechno, co nejvíc to jde, úplně jako do nesmyslu, že teď jsem chtěl říct takový příběh, ale to nevím si. Nejde to říct. Jo, my tady můžeme říkat všechno. Jako... No, že jsem chtěl říct, že do toho vždycky dám všechno a teď se mi zrovna nedávno stalo, že jsem do toho dával tak strašně moc, že jsem se normálně poblil na stage.
Dobrá, jsi viděl nějakou zpěvačku, nějaká zpěvačka se ty třikrát poblila uprostřed písničky, to ještě to byl. A to já ani nejím, jakoby před koncertama jako třeba pět hodin před tím tak nejím. Tak to je brutální dieta. 5 hodin před tím třeba nejím, protože prostě potom se mi jako nespívá dobře a tak, ale je to prostě tím, jak jsem fakt tak jel. Jo, to bylo na Flédě v Brně, a tam bylo takový vedro brutální. A jo, tak to se nedivím. Taková šílená jakoby energie od lidí, že jsem si to se nablil a do ústa musel jsem to spolknout. Tak tuhle story miluju. Super, no, to fakt dobrý. No. Super. Ale aspoň vím, že jsem do toho dal všechno. Takže jo, jakože já myslím, že to lidi ocení. Ale bylo to samozřejmě jako strašně příjemný, no, jako musím říct. To nablítí. Ale jak jsem byl furt v tom zápřahu těch lidí a té energie, tak vlastně kdyby se mi to stalo normálně, tak by mi bylo z toho zlá, ale teď jak jsem byl v tom, tak jsem si toho moc nevšiml. Strašný. Užasný. Já miluji, že tohle někdy někdo vytáhne. Ježíš, to je skvělý. Prostě. To dobrý, no. To musí být pak super, ne? Po tom koncertu, super, no. Kdy si takhle jakoby nabliješ do pusy, jakoby si povídat takhle z 10 cm. Ne, tak samozřejmě paníky. I hned jsem popat jako nějaký pití, co jsem tam měl. Vypláhl jsem to šampaňským, že jo. Pak jsem se vyčistil zuby, já se furt jako nosím si katáčky a různý pastičky a tyhle ty věci. Vždycky před koncertem si čistím zuby. A někdy možná i po, ale to spíš ne. No, dobře, tak já bych asi opustila tohle téma. Ale když tady mluvil o tom, kolik do toho dáš na tý show, kolik energie potom můžeš dát do toho, že se s těma fanouškama jako pozdravíš po koncertě, no. A tam asi musí být tak hodně faninek, který s tebou chtějí fotku a chtějí se jako obejmout a podobně. Baví no tě to? To je právě přesně ono, no. To je právě přesně ono, že vždycky do toho dám tolik energie a tolik lásky těm lidem, že jsem pak normálně sejdu z té stage a jsem úplně v hajzlu. Jakože jsem fakt brutálně jako unavenej, jenom prostě sedím a najednou mi to přesně začne a přijde mi, že teď jak je víc a víc lidí, tak mi najednou začne taková, bych řekl, i úzkost docela, že jediný, co potřebuji hned nasednout do dodávky prostě a jet někam jako sám, protože je to jako já tady nechci o tom mluvit, jak kdyby byl Justin Bieber, ale prostě budu k vám upřímnej, cítím to tak teďkonce. Takový, že se fakt snažím vyspívat za sebe všechno a potom mě i samozřejmě hrozně mrzí to, že bych nejradši jako za těma lidma jako šel potom a... Já jsem se chtěla zeptat, jestli jako nemáš pocit, že ti to ty lidi jako můžou mít za zlý třeba, že prostě jako oni mají určitě. Mají, jo, myslíš, že jako mají. Přesně mají, jako 100%. A tak ty se ale jakoby docela věnuješ, jakože krom toho zpívání a toho výkonu, tak ty se jakoby věnuješ těm lidem, kteří jsou na tom koncertu, že máš pro nějakou speciální akce, třeba jako na těch Ledárnách Brani, co si mohli koupit ty lístky a tak, jak třeba tohle z toho funguje, ať to vyžvihneme k tomu hezčímu světlu. Ne, tak já se spíš taky snažím, jako když třeba nějaký to focení je nebo něco, tak se prostě fakt vyfotit co nejlíp se všema a s každým si chci prostě jako pokecat, aspoň než to focení. To focení mě už je takový, že člověk přijde, vyfotí se a pak se v životě na tu fotku nepodívá. A nebo si ji pak vytiskne, někam si ji dá, což mi přijde už takový jako hezký, ale... Na tou postelí, že jo, takhle. No, jako nebo to jako nemusí to tak mít samozřejmě, ale že mi to přijde, že daleko nejlepší akce, právě přesně jak jsi říkal, nejlepší akce byla, když jsme hráli... Nebo já jsem hrál akustický koncert tady v jedné kavárně Zeno Zrnko, který majitel je můj skvělý kamarád z našeho týmu. Já miluji jejich chleba. Přesně. Miluji jejich chleba. Ondra Kuchař, přesně. A on má tyhle ty pekárničky. No a tam jsme hráli právě akustický koncert a tam přišlo jako nějaký lidi. Bylo tam třeba podle mě tak 100 lidí. Jako bylo to úplně nádherný, bylo to skvělá atmosféra a pak za mnou chodili ty lidi a říkali, že se chtějí fotit a jsem jim to zakázal, že se fotit jako nechci, ale že si s ním chci popovídat. Jako. Mm-hmm. A vlastně celý 2-3 hodiny jsem tam jenom tak pochlastával víno a kecal jsem s těma lidma a bylo to úplně top. Jako. Bylo to úplně skvělý, že bych čekal, že mě to daleko víc vyčerpá, než když rychle se vyfotím s lidma a půjdu jako nahoru, ale tím, že jsem fakt tam byl s těma lidma, oni byli se mnou a kecal jsem s nima, pak ještě přijel kamarád, který se k nám přidal. Takže prostě skvělý. Pohoda, atmosféra. Mega, jako, to bylo top, to se mi hrozně líbilo a potom byli nějaký lidi, kteří to moc nepochopili a stejně i přesto vytáhli mobil a tak jako... A ještě ho nasil ten spalej, ne? V ten moment jsem řekl, že ať jdou pryč, prosím, že tak chci mít nějaký svůj jako to, nějaký určitý respekt a tak. Ale to bylo výborný, no. To bylo skvělý. Hele, pracuješ nějak jakoby se sebou jako psychicky? Ty jsi tady zmiňoval, že jakoby ta úzkost může přijít a podobně. Dneska to je velký téma, prostě psychický zdraví.
Máš k tomu nějaký jako svůj background, story, pracuješ s tím nějak jako nebo víc? Návod. Nebo návod třeba, přesně tak. Snažím se teď dělat, jestli znáte Wim Hofovu metodu dýchání. No jasně. Tak, určitě znáte. A to se teď snažím jako dělat, no, že každý ráno si to dám vždycky na YouTube, je to takový guided vedený, s tím, že ten sám Wim Hof ti říká, kdy se máš nadechnout, vydechnout. A ono to dostane do takového úplně jako hyperstavu, jo, že když to děláš dobře, tak cítíš úplně to vibrování. Když to samozřejmě děláš jako dobře, což mě přijde, že někdy to dělám dobře, někdy ne. Furt je to takový, že bych to chtěl jako umět hodně, takže se snažím prostě si číst o tom a nějak se to snažit jako to. Teď jsme si říkali s kámošem, že bychom i jeli někam. Vyrazili. Vyloženě vyrazili za jedním nějakým týpkem tady z Česka, kdo mi nám to jako to. A to si myslím, že dělá mega, pak meditace, to je jako skvělý, to teda mi vůbec nejde, to bych strašně rád, dneska jsem zkoušel, ale přijde mi, že se prostě nedokážu jako vůbec přesně soustředit, což ono... A on se do toho člověk dostane, ono potřebuješ jakoby fakt tomu dát jakoby pravidelnou nějakou porci a začínat po kratších intervalech a pak se jako do toho dostaneš. A ono se hlavně i říká, že jako normální, že ti ty myšlenky jako pořád prostě jdou někam pryč, určitě. Ale jako, že se právě vždycky, vrátit, že jakoby síla je to, že se prostě vždycky vrátíš jakoby zpátky, no. Přesně, ale když se mi to párkrát povedlo, že jsem to třeba ještě udělal, že jsem si dal toho Wim Hofa a potom jsem ještě dal nějakou 10-minutovou meditaci, párkrát se mi to fakt povedlo a bylo to úplně strašně příjemné. Bylo to přesně, že jsem byl takový lehkej potom a myslím si, že to je ono, jako no, že to se teď snažím jako nějak, na tom bych chtěl teď zapracovat, no, nejvíc využít ještě svýho rehabu a dát to do těchto těch věcí. No a přidáváš do toho, No a přesně do toho přidáváš i otužování, nebo... No jako dávám si ledový sprchy, ale to je tak jediný, no, jakože... To dělám Ježiš, taky, já to beru jako ve vrchu. Jo, tak to já to teda neberu jako automatický, protože... Já to miluju, to nejvíc. Já taky, no, já už tak 4 roky a nezvládnu bych vylízt ze sprchy bez těch studených sprchy. Já nechápu, že přesně, když prostě někdo stane ráno, jakoby třeba v 6 nebo v 5, a teď si dáš tu horkou sprchu. Já bych šel rovnou do postele. Já bych šel rovnou jako pod perinu. Já tak ani náhodou, jako ledovou ani náhodou. Já mě už je nepříjemný si nedát. No tak to snad je jasný, že po sauně. No ale tak to je jediný, kde já zvládnu. Jako, já vlezu do bazénu, když má minimálně 25 stupňů. Jakože míň ne prostě. Takže pro mě to třeba automaticky není a jakoby obdivuju vás. Mě už je třeba nepříjemný vylízt ze sprchy nebo z vany bez toho, aniž bych jako se aspoň schladil tou studenou toho. Wow, tak to je hustý, no. To dobrý, no. No, tak můžu teda, jo? Teď už děkuju. Já jsem se nadechoval na to, že ti řeknu. Děkuju. A já jsem se chtěla zeptat, co máš teďka v plánu a na čem pracuješ? Tebe totiž čeká jeden hodně velký koncert. Jo. Největší tvůj koncert, jestli se nemýlím, je to tak? Ve Fóru Karlín? Určitě. Mimochodem, lístky koupíte na Ticketmaster. Shoutout to Ticketmaster. Shoutout to Ticketmaster. Takže co připravuješ na tenhle koncert? Můžu se lidi těšit na něco extra? Na něco, co ještě neslyšeli od tebe? Určitě dělám teďkon, můžu říct nejlepší svoje zatím období na tvoření hudby, co jsem kdy měl. Snažím se teď fakt dělat raketu nových písniček a jezdit do různých studií s různýma lidma a tvořit toho, co nejvíc. Teďkon zvedem právě taky s kamarádama na nějaký náš songwriting camp, kam se zavřem na týden a napíšem co nejvíc věcí. No a je to, každý té věci strašně věřím, strašně mě baví a konečně už mi přijde, že je to nějaký takový i posun. No jsem zvědavý, co na to ty lidi řeknou, takže do Fóra podle mě vyjde jako ještě raketa nových písniček, ať už sám nebo s různýma hostama, ale teď jsem si spíš říkal, že bych chtěl asi spíš se ustálit jako sám a vydávat nějaký věci, no a to tam uslyšejí samozřejmě, no a jako plánujem samozřejmě nesmysl prostě, no, jako. Ty už máš... Dneska to nejde, viď? To nejde. No ty už máš prodaných přes 40% lístků. Jakože jde to podle plánu, nebo si čekal to lepší, horší? Já myslím, že to je docela cool, když ten koncert je za půl roku, ne? No já jsem za to prostě nejvíc rád. Teda za víc než půl roku, za 3/4 roku vlastně. Jo, za 3/4 roku. Je to nejlepší, jakože samozřejmě člověk si vždycky řekne, tyhle, to bylo hustý, to mít vyprodaný za 2 dny, za 3, ale to už fakt člověk musí být podle mě nějakým úplně brutálním píku, jako. A už jenom tohle je prostě fakt nesmyslný, jakože hlavně to dělám teďkonc tak, že dřív jsem každý koncert, co jsme měli třeba minulý rok Roxy, i tyhle Roxy, co byly tyhle dvě, tak jsem furt swipeoval, říkám si, yes, 10 lístků prodaných, yes, 2 lístky prodaný a furt jsem to, a teď jsem si řekl, hele, já to nebudu řešit,
že to je taky nějaká taková věc, že člověk má očekávání, i za ten den si řekneš, tyhle, tak bych chtěl, aby bylo prodaných jich 15 a vidíš, že jsou třeba 7 a řekneš si, ne, přitom to je... Jo, že zbytečně tě to jako zbytečně schazuje. Zbytečně rozšírá hlavu a tak, a takže jsem si řekl, že to nebudu řešit a teď jsme jeli právě že na nějaký koncert, teď už taky ani nevím nějaký, a Šárinka právě z našeho týmu říká, no, už je přes 40%, říkám, cože, vole, to je až prdel, ne? To je skvělý, no. A hlavně, víš, co na tom mi třeba přijde jako hezký, že, co si budem povídat, tak podle mě převážná většina těch 40% prodaných lístků jsou lidi, kteří jsou tví skalní fanoušci, protože málo kdo si koupí lístek na za 3/4 roku bez toho, aniž by jakoby tě bral jako to, což ještě jakoby září, že jo, taková ta doba, jakoby dovolené, jich nevíš, jestli jako někde budeš, ale ty lidi jakoby si to koupili teďka, takže asi vědí, že prostě tě chtějí jakoby slyšet, takže za mě ideální. Máme rád, no. Prosím tě, já ti extrémně děkuju za rozhovor. Ještě než se rozloučíme, tak já jsem vyprávěl totiž holkám, když jsme připravovali ten podcast, když jsem četl poprvé tvoje jméno, tak, že jsem se snažil rozluštit, protože jsem nevěděl, že to je tvoje jméno. Já jsem myslel, že to je tvůj pseudonym. Okay. Počkej, ale tohle je fakt dobré. Jako... A já jsem si říkal, ty vole, Sofian, me DJ. No, jasný, to je pěk. Počkej, já bych říkal, tyhle, to je složitý nějaký. Počkej, fakt to už někdo zkomolil, takhle. No musel. Fakt jo. Někdo říkal, me DJ, někdo řekl, me DJ, někdo řekl, myšmáš, někdo řekl, Meži. Meži. A meš říkají, ne? A meš, to meš, říkal... to je úplně hruza hruzoucí. To je takový to, takový tak je to meš, kousek, meš. Tak to nazrej ještě víc. No a z dmek mi říkali medvěd, nebo medvěd. Ne, hovno. Tam mi říkali medvěd, ale to říkali, tam mi říkali medvěd, to řekli jako ze srandy. To se pak nějak táhlo, tak jsem je pak poprosil. Že mě to je jedno, mě to jako baví, ale víš, potom těm lidem to chceš nějak říct a naučit je, aby to říkali no, správně. Jasně, no. A pak to média jakoby komunikují. Pak to jako komunikují, no, takže mě, samozřejmě já to miluji, jako je to skvělý, ale... No a právě někdo řekl ještě, Mendělejev, taky někdo řekl. Mendělejev, to je hrozný. Strašný věc, jako. Takže wow, meč, prosím. Dobrý. Takže Sofian meč. Mm-hmm. Má koncert, kolikátýho máme, 22. listopadu ve Forum Karlín. Mm-hmm. Jo, je to tak. A ty lístky na ten koncert můžete koupit na Ticketmaster, pochopitelně. My to potom na tom krásném rozhovoru víc než doporučujeme. Já myslím, že po tomhle rozhovoru bude prodaných dalších 40 a možná už je prodáno. Tak ještě jednou díky moc za rozhovor. Extrémně jsem se pobavila, bylo to super. Děkuju, díky, bylo to super, díky moc. A já bych ještě chtěla říct, že nás prosím odebírejte, jestli vás ten podcast bavil, ať už na Spotify nebo na YouTube. Budeme za to moc rádi a můžete se těšit na další díly. Díky moc. Vůbec prosím, normálně nás odebírejte, protože jsme dobrý. Samozřejmě.